Strana 32, cvičení 2b. Vidím zde opět nějaký obrázek, který máme narýsovat a vypočítat obvod a obsah vyšrafované části. Takže tak jako v úloze A, vám pomohu s výpočty a naznačím, jak by se to dalo rýsovat. Takže obvod. Obvod. K obvodu potřebují všechny strany. Takže začnu touhle stranou. No, a zrovna tu ne, neznám, takže jak si pomohu. Celá tato strana měří 10 cm, část z ní 2 cm, čili tady na to zbyde 8 cm, takže to je 8. No, a tady z, zase nevím. Takže tady je to 5, tady ta část je 4, jo, 4 vlastně. Ty to můžu tady jenom takhle přenést. Takže 4 cm plus 4. Tady je to v pohodě, plus 2 cm, plus 5 cm, plus 10 cm a ještě tady ten kousek. Aha, tak teďka se mi to hodí, jak jsem to o tom uvažoval. Čili tohle celé je 5 až semhle, tady ta část jsou 4, takže tady na to mě zůstává 1 cm. Čili obvod rovná se. 8 a 4, 12, 14, plus 5, 19, 29, 30. 30 cm rovná se obvod a teď obsah. Jak to bylo v té úloze A? Ten obrazec se rozdělil na dvě části, které dokážeme vypočítat. Dokážeme vypočítat obdelník nebo čtverec. Takže tady máme možnost rozdělit si to takhle na obdelník, tenhle ten a tenhle ten. Takže ten celý obvod, celý obsah, pardon, bude tenhle ten obdelník, to bude obsah S1 plus S2. Tak, tady jsem zapomněl ještě dopsat ten 1 cm, teď to potřebuji, protože obsah S1 je obdelník 8 cm krát 1 cm, takže to je 8 cm čtverečných S2 No to je tady 2 x 5, 2 cm x 5 cm, 2 x 5, 10 cm čtverečných, čili celkový obsah je rovná se, když to sečteme, 8 cm čtverečných plus 10 cm čtverečných, a to se rovná 18 cm 18 centimetrů čtverečních. Tak, teď to zkontrolujeme. 30 cm a 18 cm čtverečných, takže fajn. No a teď bych vám jenom poradil jeden ze způsobů, jak to narýsovat. No, takže si vezmu. Já bych teda narýsoval tuhle stranu, a nechal bych si dole místo. Tady bychom mohli vstyčit kolmici, naměřit 1 cm. Tady bychom mohli vstyčit kolmici, naměřit 5 cm. Tady bychom mohli buď udělat rovnoběžku s touto stranou nebo opět kolmici. Naměřit 8 cm, tady buď rovnoběžku s touto, anebo kolmici a propojit. Tak, obvod, obsah jsme si vypočítali, námět, jak narýsovat, tento obrazec jste dostali, takže se můžete pustit do práce.